dělám, protože bych ji dokladnul. Z jakého důvodu? Protože má zároveň zákon. Proč bych měl mít nějaký hadr na puse? Protože vám to říká nařízení vlády České republiky. Mně se v tom blbě dýchá, jsem na ulici. Když se vám na blbě dýchá oka, běžte na druhou stranu, kde není tolik lidí. A díko nebo proč. Takže vy mi budete říkat, že já mám chodit na druhou stranu. Vy mě nenecháte svobodně chodit po chodníku. Já vám říkám, co vám říká nařízení vlády. No, já si vaše číslo si natočím. 2171, to jsem si natáčil. 2171, 2431. Jo. Teda, takže vy si k tomu dáme jaký ještě jednu věc. Jménem zákona předložte váš občanský průkaz. Pořádku? Z jakého důvodu? Vám teď jako nemusíte mi říkat, proč vám povinnou nařízení vlády. Povinnost, ano. Jakou výzvu? Jménem zákona. A jménem jakého zákona? To není zákon. Jménem zákona, pořádku. Jménem jakýho zákona? Tak mi mimo jiné, jaký je to zákon teda? V jakém zákonníku to je? Vaše výzva je, abych vám dal občanku. Jen tak, bezdůvodně dal občanku. Ne, ne, porušil jste nařízení vlády České republiky. Já nemůžu mít, já musím venku, ano, se musíte. A hlavně já můžu odmítnout nařízení vlády. To musí, ano, to můžete, ale musíte dát občanku. Fakcion, taková je realita. Pořádku, tak si to opiš, tak vás půjdu dál. Vaše spadu to nesouhlasíte. No určitě ne. Můžu se jenom zeptat, když teda po mně chcete tohleto, tak by se měli dodržovat i dvoumetrový rozestup, je to tak? Když máte, je člověk, když je když člověk. Máte respirátor, tak ne. Prosím. Jak to, že ne? Ale je to řečený všude, že i v respirátorech se musíte dodržovat dvoumetrový rozestupy. Ale teď jste chtěl občanský průkaz a stejně jste nebyl 2 metry. To se nedá technicky dodržovat, je to nesmysl. Je to nesmysl, ale je to nařízení vlády. Tady to se taky nedá dodržovat, je to taky nesmysl. 2 metry jsou doporučení, zatímco rouška je nařízení. To si trošku pletete rozdíl, ale jako pohodě. 2 metry jsou doporučení. Ano. Je to doporučený. Já se dám to organizací. Ale já myslím, že ve všech skorumpovaných médiích říkají, že 2 metry. To říkají médiích jedna věc. Ještě nedávno se třeba mluvilo o metrech a o tom se budeme bavit. To, že vám něco média někdy něco řeknou, je jedna věc. A co je skutečně napsané, anebo přímo tvrdí odborníci, je druhá věc. No, a vy mě potom víte potom, že to není zdravý? Dejka ten plast. Podívejte se, to jako není zdravý ani chytnou ten koronavirus, že jo? No, a koronavirus je jenom marketingový. Že jsem... To je váš názor. To není názor, to je... Je to obrovský biznis a ty prohnilý vlády. A můžete mi vysvětlit, jak je možné. Takže tato vláda dosahuje až do Ameriky, vy chcete říct. Že to biznis týhle vlády. Je to... Ono je to celosvětový, ale tady to až moc přehání. To je trošku jiný rozdíl. Dobře, tak vy mi tvrdíte, že když se nebudu nosit v plastu, že dostanu koronavirus. Jak to, že jsem ho nedostal? Jak je to možné? Jak je možné, že to dostávají lidi, kteří se v tom dusí? Já ho třeba dostal. Já to nenosím a neměl jsem ho v životě. Tak ale můžete ještě chytnout, to jako není žádná ta... A víte co, je to váš názor, já vám ho neberu. Nicméně počítejte s tím, že něco porušuje. O tom tečka, tak to prostě je. No nevím, proč se o tom dál bavit, jako. Já nevím, jakým právem jste mi říkal, že mám jít na druhou stranu ulice. Já jsem říkal proto, že pokud se vám špatně dejchá, pokud jste na tom tak zdravotně špatně a dejchá se vám... No nemám ruku plíce, já mám těžký astma, mám i mentolín na to. To jste ale neřekl, vy jste začal mluvit úplně jinak začal. Já jsem tak říkal, že se mi v tom špatně dýchá, ano, vy jste ale mi říkal... Rozdíl je, počkejte, rozdíl je, jestli máte zdravotní problém, nebo se vám špatně dýchá. V tom je přece rozdíl. Někdo má třeba zdravotní problém s trvalýma následky. A pak je logický samozřejmě, že tu roušku z nějakého důvodu třeba nenosí. No ale má třeba doporučení od doktora, má tenhle a tenhle. Doktor to nevydá, v žádném případě to nevydá. Zkoušel jsem to od těch doktorů, nemám část plíce. Pokud vám to doktor. A doktor mi řekne, nebudu obcházet vládní nařízení. Ale tak máte nějakou zprávu, ne, o to, že nemáte část plíce. To mám asi ve výměru důchodu. No ale to je dobře, tak někdo vás musel operovat. Tak je to toho kotola, no.
takže máte tu zprávu z toho, že prostě nemáte tu účast. Nemám, ale je to 12 let. Ale kurze dá ti prostě, já jsem těho hotovej, to pitom všechno. Asi teda měl mít sebe, protože to právě vykrytěl. Já u sebe budu nosit kanony, papír, aby všechno měl u sebe. To je jenom jedna zpráva. To není jedna zpráva, to je jedna zpráva, to je nájemní smlouva, kdybych neměl trvalý bydliště v Praze, to je papír o tom, že jedu do práce, to mám vozit. Mám si vozit kartu s papírama. Dobře, tak teď asi nejdete do práce, že jo? Teď asi tady jenom... To je jedno, ale to je papír. Dobře, pane, já to chápu, že vás to štve. Je to nesmysl, je to ale nesmysl. Ale na druhou stranu, berte si k tomu, že jsou tady nějaký lidský životy na druhé stránce, který mají taky nějakou hodnotu. Mm-hmm. Pro vás třeba ne, já s váma 100% souhlasím, proto byste to měli sundat a měli jít... Lidem příkladem. Povinnost. Já ji podám, já tady dohlížím na to, proč se tady dodržou všechno. A proč nedohlížíte třeba na to, jestli ta vláda nedělá skorumpovaný postup svým biznisem? Počkejte. Městská policie o to, aby tady dohlížela v rámci měsíce. Na tohle to jsou jiný složky, který... A nekonaj. Bohužel, pane, ale to nevím přece. Jako asi by mohli jsi karantina, ale to těžko dokážu. Ale mohli jste se připojit k lidem, kteří proti tomu něco dělají. Ale víš, co je nejlepší? Ano, samozřejmě. Ale víš, co je nejlepší, že ostatní lidi třeba tamhle to nenosí a o to nezakročí. Někdo se jim nelíbí, tak jdou. Pozor, teď zase to říkáte jenom na to video, jenom proto. Ne, neříkám. Abyste skorumpoval to video, prostě. Ne. Tamhle třeba nenosí lidi, co vidí. Ale tak kdybyste se tady po hodinu nebavili o tom. Pořádku, tak my si tady zokomunikujeme, jak budete konat. Nashledanou, děkujeme vám. Tak tady jste to viděli, jak ta policie jedná. Jakým právem on mi bude říkat, že já mám jít na druhou stranu ulice. Nemáte hadr, tak běžte na druhou stranu ulice. Říkal jste, že skorumpovat od člověka, který vám říká něco, jenom protože se mu to tak hodí. Jo. Mně se to tak hodí, takže já jdu tady po ulici, policista mi řekne, jménem zákona mi nejde v občanku. Říkám, jménem jakého zákona? Jménem zákona. Jakého zákona? Jménem zákona. Přijde vám tohle normální? Hele, a tamhle, hele, tamhle nemá roušku. Tamhle nemá roušku, takže, co si o tom myslíte? Ale to se, co budu povídat. Teď to jsou cvičený opice, nebo cvičená policie prostě vládou, nic jiného to není. Prostě tady pán taky nemá roušku, je na zastávce a jde tam policie, nejde. Přesně tak, oni by prostě měli opravdu... Tamhle pán taky nemá... Připojit se na naši stranu a 1.5. určitě přijďte. Co si myslíš, co bude 1.5? 1.5. bude to hlavně udělaný proti tomu, proti vlastně brutalitě české policie a zkorumpované vlády. My vám chceme otevřít oči, abyste věděli, co se tady děje v České republice. Přesně tak, aby pustili děti do školy, je to tak, aby otevřeli restaurace, aby otevřeli... Aby jsme mohli vůbec dejchat čerstvý vzduch v České republice a ne mít zakrytou hubu jak nějaký muslimové. Otevřeli služby sportoviště, aby z dětí nebyly negramotní, tlustí a sociální blbečci. Přesně tak. Takže budeme se hlásit určitě dál a zatím se mějte hezky. Ježíš,